Marie Benešová je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Ministryně spravedlnosti, každý to ví. A my tento pořad natáčíme v pátek 13. Jste pověrčivá? Ani ne. Ani ne. Pátek 13. v 15 hodin, v den, který asi bude významným milníkem pro Andreje Babiše, víte? Protože bylo zastaveno trestní stíhání. Co si o tom myslí ministryně spravedlnosti? Je to správně? Ministryně to nehodnotí, protože jí to nepřísluší. Je to věcí státního zastupitelství a toto vyhodnotilo. Dokonce dvoufázově, jak jsme se stihli všimnout. Takže o tom rozhodoval jednak pan Šaroch a jeho nadřízený to dnes potvrdil. Je vůbec možné, teoreticky, že v tom mohla být nějaká nepoctivost, paní ministryně? No já nemůžu spekulovat, já neznám spis, neznám důkazy, takže to byste... Jsem tam na systém. Ode mě žádal nemožné. No systém je nastaven, jak je nastaven. Příslušný je státní zástupce o rozhodnutí. No tak to jistě pečlivě vážil, jedná se o mediálně sledovanou kauzu. No a nějak rozhodl. Trestní řád to připouští, i když v tom přípravném řízení to nebývá tak časté, ale možné to je. A znám spoustu případů, kdy byla trestní stíhání zastavena. Ale ten tlak, o kterém se mluví často v médiích... No tak tlak je obrovský, samozřejmě. To jsem jako zaznamenala už jako poslanec. Jak se projevuje tlak na konkrétního státního zástupce? No tak nežijete ve vzduchoprázdnu i jako státní zástupce, žijete v mediálním prostoru a jestliže někdo pořád hovoří o stíhaném premiérovi, já to sama zažívám, to je prostě dnes a denně začínají novináři otázkou nebo začínali, máte stíhaného premiéra, neohrožuje to důvěru a tak dále. No tak samozřejmě ten státní zástupce, co o tom rozhoduje, tak je pod obrovským tlakem, protože jednak je to premiér, což je vrcholová funkce a jednak samozřejmě má nějakou odpovědnost a teď jí chce dostat také té odpovědnosti, aby to bylo objektivně vyhodnoceno, aby na nic nezapomněl. Určitě se k tomu mockrát vracel, protože takové spisy se nečtou jednou, ty se zevrubně studují. A paní ministryně, dozvíme se my jako široká veřejnost někdy, co bylo tím důvodem k zastavení, nebo co bylo důvodem k neproběhnutí té žaloby, k nežalování? No tak určitě to zdůvodnil. V té prvé fázi jsme se dozvěděli, bohužel od novinářů, že se má jednat to 90-stránkové usnesení, no tak určitě tam je zevrubné vyhodnocení té důkazní situace. A teď se vás ptám jako praktika právníka, je to věc, která je veřejná listina jako rozsudek třeba? No tak určitě dneska to poslali do datových schránek, takže když bude pan premiér chtít, tak to klidně může zveřejnit, jako se nic... Já vím, není a když to budu nic. Já jako občan chtít číst, tak... To skončí u toho, že chci, nebo se můžu někam obrátit a někde si to přečíst? Tak můžete ho požádat třeba, aby vám to ukázal. Takže veřejná listina jako rozsudek, no to není tak nějaká. To přípravné řízení je neveřejné, ale to usnesení předpokládám, že se dostane na veřejnost. To se vždycky dostává na veřejnost. Jo, v Čechách speciálně. No a vy sama nemáte povědomost, jak to, na základě čeho to... Nebo že bychom to nějak odhadli. Vy nechcete spekulovat, já nebudu spekulovat, to je prostě výsostné právo těch dotčených, těm to bylo doručeno, takže dneska jsem, než jsem odjížděla, tak vysílali na České televizi, že advokáti už to obdrželi do datových schránek, že se zatím nebudou vyjadřovat. Takové usnesení musíte zevrubně prostudovat. To jako neobdržíte a hned to nedáte někam, prostě nevyvěsíte. Rozumím. Na druhou stranu, vy jste říkala v České televizi, že to říkali? Ano, bylo to na ČT24. Já nevím, jestli to... ten kanál. Jestli jsem se nespletl, ale já jsem někde na Facebooku viděl jakousi reportáž ČT24, kde pan reportér Hynek říká třikrát v reportáži bývalý premiér. Tak jestli no, otázka... No tak to je asi věc pana Hynka, jestli teda to řekl
nějak úmyslně, nebo jestli to poplet, to nebudu třeba prostě to ani není pravdivé, třeba je to takzvaný fake, no, víte. No, tak tady je hodně fejků, to máte pravdu. Žijeme, paní ministryně, v zemi, kde se dá objednat trestní stíhání? To začíná každý novinář teďko na mě. Vidíte, no tak já jsem dělala takové drobné vyhodnocení a dospěla jsem k závěru, že to je možné. Sama jsem takovou kauzu zastupovala, takže jsem do ní viděla. No a další kauzy přibývají a celá řada občanů mě i posílá na mail teďkon ty kauzy. Co budeme dělat? Co budeme dělat? No, nemělo by to být, je to nový fenomén. Já jsem zažila, aspoň v minulosti, pokud nějaké tlaky jsem zažívala, tak to bylo přání, aby někdo nebyl stíhán. Ale toto je nový fenomén, aby někdo byl stíhán, aby politicky nepřekážel. No, je to prostě špatné, protože jestliže se začne jak si trestní právo zneužívat jako prostředek dobytí nebo udržení moci, no tak jako na tom ta země není dobře, to není. V každém případě by měl nastat obrat a hlavně by si to ty politici měli uvědomovat. Protože ten, kdo to rozpoutá, tak se to později může obrátit proti němu. A mohla byste jenom tak stručně, třeba ve dvou větách, popsat, jaká je technologie tohoto, jak se to dělá? Popisuje tu celá řada žalob, tak poslední žalobu, co jsem četla, byla kauza Vitkun, tam to nádherně popisuje ten státní zástupce. Tam je naprostá i technologie, jak se to dělá. Takže manuál takový. Ano, v podstatě tam jsou popisovány obojí možnosti, jak se to vyvolá a jak se to také zprovodí ze světa. Takže já si myslím, že pak, až to přijde před soud, tak se to bude veřejně projednávat, protože soud je veřejný, že jo? Takže se novináři k tomu dříve nebo později dostanou. Ta žaloba se tam čte ostatně před tím soudem. Rozumím tomu, takže já tu otázku položím ještě jednou, protože mě to nedá. Co budeme dělat? Já nechci no žít tak zemi, já budu možné. Dělat pořád to samé, co dělám, budu na to poukazovat a budu s tím zápasit, ale zatím zápasí, jak si tady veřejnost se mnou spíš, jak jsem se všimla, a když se nelíbí moje počínání, tak se svolávají ty demonstrace, všechno je podezřelé, cokoliv udělám, a takže nemám to jednoduché. No ale nevypadáte na to, že byste to chtěla vzdát? No tak já jsem vždycky byla bojovník a to už mám, jak říká pan premiér, v DNA. Já bych to vzdal na vašem místě. Myslíte? Já bych nesnesl ten pocit, že proti mě stojí celý náměstí. No tak celý náměstí ještě není tak velký dav. Já bych řekla, že důležité je, co si myslí voliče. No to je pravda, ale ti se vás tak úplně netýkají aktuálně. Ty se mi netýkají, ale také jsem kdysi byla volena a já si myslím, že jsem celkem dobře uspěla. Protože tehdy jsem v podstatě přeskákala z nějakého 5. nebo 4. místa na 1. dokonce. Jo, takže důležití jsou voliči. Když jsme u toho, zkuste mi popsat, paní ministerně, co jste dělala, když byla nějaká ta demonstrace, která byla v prvním plánu proti Marii Benešové a v druhém plánu, možná naopak proti Andreji Babišovi. Byla jste doma, dívala jste se na to v televizi, nebo jste tak šla do kina? Nebo... Určitě jsem si nešla stoupnout na hambu, protože jsem nic neprovedla, tak podle toho, jaký byl program, někdy jsem to i jakoby prošvihla, protože třeba byl důležitý pracovní program ještě na ministerstvu, když se demonstrovalo, tak jsem ani vlastně nezaznamenala až potom někdy v 10 hodin z Událostí komentářů. A jednou jsem si to i pustila a dívala jsem se na to. No, jako mě tu nic nepřekvapuje. Tak se tomu říká odborně. No, myslíte sebemrskačství? Masochismus. Masochismus. No, podívejte, já už jsem zažila ve svém životě strašně věcí, takže mě tady nic nepřekvapí, tak nic ještě nevykolejí, já mám vlastní náhled na věci. A někdy jsem se i pousmála, když tam tak ty herci hezky
hezky, jak si na té tribuně hopsali a teď tam něco vykřikovali a říkala jsem si, teď ani nevíte, o co jde. Řekla jste si v některé chvíli třeba, že v té a v té dílčí věci mají pravdu? No tak oni neměli tu pravdu. No v něčem třeba. Nezaznamenala jsem, že by měli pravdu. A poslední dotaz k tomu. Vy jste ministryní a zkušená politička, to všechno dohromady dává možná už jistou zkušenost nebo krunýř, nebo pláštěnku, že to po vás teče. Ale jste, promiňte mi ten výraz, obyčejná ženská, které lecos může přijít líto třeba. Tak líto mi taky přišlo, samozřejmě. Byly okamžiky, že vás tam něco opravdu lidsky zamrzelo? No to mi zamrzelo především, když tam nosili ty transparenty Rudá Marie, protože to teda, jestli jsem něco nebyla, tak jsem nebyla rudá, ani naše rodina. Takže to byla taková křivda, to samozřejmě zamrzí. A jako musíte se s tím smířit, no prostě je to nespravedlivé a musíte to spolknout.